Děkuji Šrajovi, že postavil krásnou trať dneska. Myslel jsem si ráno, že to bude hodně blátivý, ale krásně se to rozjelo a bylo to úžasný. Funguje stroj, je fyzička? Je všechno. Funguje stroj, fyzička, psychika, všechno dobrý. Oblíbená trať? Jo, určitě, patří mezi moje nejoblíbenější tratě. Za tebou skončil Zdeněk Tůma, viděli jsme v cíli takovou pomoc soupeři. Došel mu benzín v cíli, no, tak jsem říkal, že příště si tam dá vodecku méně benzínu a bude to veselější. Víme, že Zdeněk Tůma by na tebou hodně rád zvítězil, tak kdy myslíš, že se mu to podaří? Ožel je benzín mě. Kamion servis a ráda bych se zeptala Tomáše, zda se dá 24 hodin v Dobřanech srovnat s nějakým africkým kláním. Jako co se týká demolice auta, se to absolutně nedá srovnat. Tady je to tak 70-80% horší, tam jsme jeli delší dobu, ale takovou rádoby pohodovější cestou. Tady je to totálně devastační. No. Je to jiný i po té fyzické stránce? Pokud se bavíme o auto, tak předpokládám, že to auto dostává tady více zabrat. Mám pravdu? Máš pravdu, určitě máš pravdu. Do auto dostává zabrat, my dostáváme zabrat. A je tady taková pro nás výhoda, nebo více lépe řečeno pro mě výhoda, to, že mám za sebou kluky. Že tam jsem byl, jsem se musel spolehnout sám na sebe a tady prostě, když se ti nechce, tak jde někdo jiný. No. Ladies Vogue Team, děvčata, první dojmy po závodu. No, takže jsme hodili 3 boudy a 1 strom, tak jsme dojeli, tak je to dobrý, ne? Jaký to je pocit, hodit boudu? No, tak šaháte všude a pak čekáte, co se s tím stane, jestli to pojede dál nebo ne, a tak jako docela pohoda, no. Další závod offroad maratonu se jede 29. a 30. srpna v Milovicích. Podrobnější informace na www.offroadmaraton.cz.